za chvíli, když jenom zaslechnete moje jméno. Snad právě proto jsem já musel taková dlouhá, útrpná léta hrát s námahou a mnohdy i vnitřním odporem. Lumpy, lotry, podvodníky, záletníky, dobrodruhy, proutníky. Prostě vše, čeho jsem přímo průzračným opakem. Snaž se především najít, nač bys chtěl upnout svou lásku. Kdo jsi nováček ještě poprvé, nyní jdeš v boj. Dalším úkolem tvým je milenou dívku si získat. Třetím, aby tvá láska trvala po dlouhý čas.